narození, ten je také nový a to je také pravečka. Kdo to je a co nás nimi čeká? Zprvu se zdají být andělky. Malé děti, člověk by nevěřil, že už vyšli základní školu. Jejich chování je způsobné, slušné, nesmělé. Připomíná klidné lahodě. Ale již brzy se z nich stávají pěkný ptáčci, které do zpívání nenechává chladník. Thank you.
dnes. Dnešní noc otevírá poslední etapu školní docházky. Už to nejsou ta nejmí trnost prvního ročníku. Jsou to mladí lidé, kteří opravdu chtějí dotáhnout svůj prejít na bránu a skórovat. Kluci umí ocenit kvality svých dívek na třídě. Nejmí nejistotu návědělo důstojné sebevědomí, střeštěnost, rozvážnost a rozevá a pozit potlačená dlouhou povzdělání. Sport je naučil pracovitosti a umývá to. Měli učitelé té závěrečné funkce dokážou. Jsou přece už dospělí, ale nesmí lépe na hrady. Ale nakonec bylo kvůli, co dělala v tohu, ona nakonec šla, tak jsem to i nechala jít dál. Cítili jsme přece dospělí. Že věci některý jsou neměný, na sílí lásky.